Dnes jsme se vydali na Hostivař, aby jsme zde chytili nějaké zdejší kapry. Vyzkoušeli jsme už téměř cokoliv, ale bez výsledku. Proto si ukážeme novou lovnou techniku. Lov na žvíkačku vyžvíkanou. Musí je pořádně rozžvíkat samozřejmě. Jsem tak 10-15 minut předem žvíkat. Takže musíme dobře rozvrhnout rybolov. My už samozřejmě máme žvíkačku vyžvíkanou, čili nebudeme muset čekat 15 minut. Názorně si ukážeme, jak se to provede. Zbytek si můžeme dát do pusy znovu. Děláme kuličku pěknou. Napíchneme na háčík. Ideálně je tak velikost 16-18. Žvíkačka je poměrně měkká, takže nemusí být větší. Háček se krásně prosekne skrz. Tak. A montáž je hotová. Stačí jenom nahodit. Jenom čekat. A tohle vystřímem. Já jsem chtěl spadnout, ale...